Hop, boys, hop. Hop, ano pojď. Hop, ano pojď. Nohy, ano pojď. Výborně, drž to, pojď. Jo, pojď. Ano, pojď. Tak pojď, jdeme. Výborně. Hop, jeden, jeden, ano, skvělý. Výborně! Výborně, odrad. Pojď, pojď. Ano. Pojď, pojď. Dobře, tak pojď, hop. A jdeme, pojď. Výborně, pojď nahoru, pojď. Výborně. Hop, pojď. Pojď nahoru, pojď nahoru, pojď stavej, dobře. Výborně. Skvělý. Pojď, hop, pojď. Ano, pojď nahoru, výborně, skvělý. Tak pojď, hop, pojď, pojď, pojď dolů, pojď dolů, pojď nahoru, výborně, skvělé, ty si nejsi. Oblíbená ruka. Tak pojď, hop, pojď, pojď, pojď nahoru, pojď nahoru. Ano!